Okay, Ephesians 5. Efeským 5. Jirka, tady. We're going to do Luke, but we're just going to keep I want to make sure we have some public scripture reading. Tak aby jsme četli. Okay, good. You can put it on my notes, sure. Please. Good job.
All right, Luke 15. Lukáš 15. kapitola. How many verses in Luke 15? Kolik je tam veršů? 32 verses. 32 veršů. One main point. Jeden bod. What's the main point? Co je ten bod? Genesis 37 through 50. Genesis 37 through 50. 37 až 50, kapitole 37 až 50. One main point. Jeden hlavní bod. What's the point? Co je tím bodem? 37 to 50. 37 až 50. 37, 38, 39. 37, 38, 39. 48, 49, 50. 40, 50. God is sovereign. Pán in the life of Joseph. Svrchovaný v životě Everything Josefa. Revolves around that. Všechno se kolem toho točí. It's obvious, isn't it, that God is sovereign in Joseph's life? Je to velmi zřejmé, že Pán Bůh je svrchovaný v jeho životě. And that's important. A to je důležité. Because in my life sometimes that doesn't seem so obvious. Protože v mém životě to ne vždycky je tak viditelné. But the same God of Joseph is my God and I can trust him the exact same way. Ale Josefův Bůh je mým Bohem a já můžu věřit, že on je svrchovaný. Sometimes the section is small. Někdy ta sekce těch veršů Sometimes the section's large. Malá, někdy je to velká sekce. But Luke 15 has one point. Ale Lukáš 15 má jeden bod. How do you determine the point of the parable? Jakým způsobem tenhle ten bod vytáhneme z podobenství? Can we learn from Luke 15 that the father Well, let's see. Or let's do it a different way. How many parables are in Luke 15? Kolik podobenství máte v Lukášovi v 15. kapitole? Three. Are they related? Jsou spojené? What's the relationship? A jaký je ten jejich vztah? Something's lost. Okay. Lost. A něco je ztraceno. When you find something, když to najdeš, tak there is the joy from finding it. Okay. Something's lost and when you find it you get really happy. A když to najdeš, tak seš nadšený. Have you ever lost your passport or your wallet? Už jste někdy ztratili pas, peněženku? You lose your phone. Telefon. You find it. A najdete ho. Woo! Juhu! This is Luke 15. A to je, o čem je Lukáš 15. Lost, found, rejoice. Ztraceno, nalezeno a radost. Lost, found, rejoice. Ztraceno, nalezeno, radost. Lost, found. Ztraceno, nalezeno. Mad. A nenávist. Nebo should have been rejoicing. Měla tam být radost na konci toho třetího, ale je tam Lost, found, rejoice. Rozezlení se. Lost, found, rejoice. Lost, found, mad. They should be rejoicing. Ztraceno, nalezeno radost, ztraceno nalezeno radost, ztraceno nalezeno zlost. How do I know that? Jak to vím? Because parables meaning the meaning of the parable. Protože ten smysl, ten význam toho podobenství is usually found je častokrát nalezen in the context of the parable. V tom kontextu toho do kterého je to podobenství zasazeno. Please read Luke 15:1-2 and then the beginning of verse 3 and we're told exactly what we need to know. V kapitola 15, verše 1, 2 a 3, a tam máme zaznamenáno přesně, co potřebujeme. Přibližovali se k němu všichni celníci a hříšníci, aby ho slyšeli. Farizeové a učitelé zákona reptali, tento člověk přijímá hříšníky a jí s nimi. Řekl jim toto podobenství. Verse 3. So he told them this parable. A proto a tak jim Ježíš řekl toto podobenství. Tax collectors lost. Výběrčí daní je ztracen. Sinners are lost. Hříšníci jsou ztraceni. Jesus who came to save sinners. Ježíš přichází, aby je zachránil. What should be the response of the Pharisees? Jaká by měla být reakce farizeů? Lost people are found. Ztracení lidé jsou nalezeni. There should be rejoicing. Měla by tam být radost. Lost found rejoice. Ztraceno, nalezeno, radost. You lose a sheep and you find it, you're happy. Ztratíš ovci, nalezneš ji, seš rád. You lose a coin, you find it. Ztratíš peníze, nalezneš je, you're happy. Máš radost.
Lost sinners are found. Ztracení hříšníci jsou nalezeni. Měla by tam být radost. The son that's lost is found, and what should be the what should be the response? Syn, který byl ztracen, je nalezen. Jaká by měla být reakce? Who is? It's easy to speak English. The lost, the brother who's mad. Who is that representing? Koho reprezentuje ten bratr, který zůstal doma, který je naštvaný, když se ten druhý bratr vrátí? The Pharisees. Reprezentuje farizeje. Now, when you read that parable, když čteš to podobenství, an unbeliever reads that parable. Tak, nebo když ho čte nevěřící člověk. They say to themselves, that other son was not a very kind son. Tak si řeknou, tenhle ten brácha, ten nebyl dobrým brákou. Who'd want to be that son? Kdo by chtěl být takovýmhle bratrem? Just shaming his father. On přináší neúctu na svého otce. And the way Jesus teaches is so classic. A Ježíš to učí velmi klasickým způsobem. He's building this story in this parable. On buduje ten příběh, and everybody's saying, yeah, that's right, that's right, that's right. To je přesně, jak to má být. And then at the end, a potom na konci, that was me, the Pharisee. To podobenství je o mně farizeovi. Can you talk about the love of God here? Můžeš tady mluvit o Boží lásce? You know, fathers weren't supposed to run back in those days. Muži v té době neměli běhat, že? Supposed to let the son come to them. Měli nechat toho syna, aby přišel, aby prosil o odpuštění. Have you ever seen an old man run? Už jste někdy viděli staříka, jak běží? I'm only 52. Mně je 52. I can't run. I look funny when I run. Nemůžu běžet. Když běžím, tak to vypadá strašně legračně. I can ride a bike a long way. Můžu, but I can't run. Na kole, ale běžet nemůžu. The father's running. Can you talk about God's initiating love? Tak tam můžeme vidět, že Bůh iniciuje tu lásku, asi bychom o tom mohli mluvit. Mohli bychom o tom mluvit, samozřejmě. But the main point is, ale ten hlavní jeden bod je, Jesus is criticizing the Pharisees. Je, že Pán Ježíš kritizuje farize. The Son of Man has come to seek and save those who are lost. A Pán Ježíš přišel, aby zachránil, nebo aby hledal ty, kteří jsou ztraceni. Isaiah 61, that mission to go save people. Isaiah 61, to je ta mise jít zachránit and lidi. Jesus is eating with these people. A Pán Ježíš s nima jí. I would imagine he's been preaching the gospel to them too. Dokážu si představit, že nejenom že s nima jí, ale káže jim evangelium. These Pharisees are mad. Ale tyhle ti farizeové jsou naštvaní. So Jesus tells a parable. A tak Pán Ježíš jim dá podobenství. The sheep is lost. Ovce je ztracená. They find it, they rejoice, and the Pharisees are going, yeah. A farizeové říkají, jo, to je dobrý. Find, you have a coin, you lose it. Máš peníze, you find it, ztratíš, nalezneš. Yes. Jo. Tell you about two sons. Ale chci vám taky říct o dvou synech. It's amazing. Je to úžasné. Verse 30 says. 30. verš. Go ahead and read that, please. Ve 30. verši je napsáno, když. This son of yours. Když však přišel tenhle tvůj syn, který prožral tvůj majetek s nevěstkami, zabil si mu tučné tele. Verse 32. 32. Avšak bylo proč se veselit a radovat, protože tento tvůj bratr byl mrtev a ožil, ztratil se a byl nalezen. It's fitting to celebrate and be glad. Je správné, aby jsme oslavovali, je správné, aby jsme Your se radovali. Was dead, he's alive. Byl mrtvý, lost, žije. He's found. Byl ztracen, je nalezen. If you preach 15 messages from this chapter. Pokud budeš kázat 15 kázání na základě této kapitoly. I hope they all go back to the main point. Já doufám, že všechny budou směřovat tomu hlavnímu bodu. The sinners were coming close to Jesus. Hříšníci přicházejí blízko za Ježíšem. Pharisees and scribes grumble. Farizeové a ty zákonníci, ty jsou z toho vytočený. This man receives sinners and eats with them. Tenhle ten muž přijímá hříšníky a jí s nimi. What's the point of the passage? Co je pointou té pasáže? I think you know now. Asi víte. On a side note. A mimochodem, what do you do when people come into your church with earrings and tattoos and leather jackets? Co uděláš, když na tvý bohoslužby přijde člověk, který je potetovaný, piercingovaný, s koženou bundou? What do you do with people who are smoking cigarettes right outside your church door, ready to come in? Co uděláš? You gotta come into church. Our church is right next to the pub. Oh, it is. Okay, perfect. co uděláš s člověkem, který kouří před dveřma tvýho sboru, předtím než vejde do toho shromáždění? The church that I'm allowed to pastor.
ten zbor, který já mám svěřen, který je mi dovolen pastorovat. Middle class. Tak to je taková ta střední vrstva. White. Bílí lidé, nemíněno nějak respectable. Respektování. And when sinners come in the door. A když hříšníci přijdou skrze ty dveře, who look like sinners, kteří vypadají jako hříšníci, the people in our church, tak ty lidé v našem sboru. So I regularly tell them, a tak já jim pravidelně říkám, as our culture becomes more sinful externally, tak jak naše kultura je víc a víc navenek je vidět ta jejich hříšnost, we need to welcome these sinners in. My potřebujeme přivítat tyhle ty hříšníky. Not the church membership, of course. Ne, samozřejmě ne přivítat je jako členy sboru, samozřejmě, ale když vidím někoho, kdo nevypadá jako já, že vchází do našeho sboru, tak jdu za ním, přivítám ho. Co si čeští křesťané myslí o kouření? Is it a sin? Je to hřích? We don't smoke, we don't drink, we don't go to cinema. He's from my church. Above all. King James only. I don't think there's a Bible verse. Nemyslím si, že je verš v Bibli. That says you can't take dry leaves. Který říká neber suché listí. Roll them up. Nesmotej je. Light them on fire. A nezapal je. Suck in the smoke. A vcucni ten kouř. Oh, might be bad stewardship. Možná to má co dočinění se správcovstvím. I told our elders. Já říkám našim starším. Maybe we should put some some ashtrays out in front of our church. Já jsem řekl našim starším, že možná bychom měli dát nějaký popelníky před náš sbor. Unbelieving people have a bigger problem than smoking cigarettes. Nevěřící lidé mají daleko větší problém, než to, že kouří. When my kids were little, když moje děcka byly somebody malí, would drive by us in a car. Somebody would drive by jo, in a car. Někdo projel autem kolem. Smoking cigarettes. A oni kouřili v tom autě. And my kids were like, "This guy's a sinner." Tak moje děcka říkali, oh, to je hříšník. I want sinners to come to the church that I pastor. Ale já chci, aby ty hříšníci přišli do sboru, který k pastoru, který vedu. Across the street from where I live. Přes ulici tam na tom místě, kde bydlím. Are two lesbians, two homosexual women. Tak tam jsou dvě lesby, které žijou dohromady. I don't like it inside. Já vevnitř to nemám rád, samozřejmě. I don't let them babysit my children. Nenechám je, aby hlídali moje děti. But I eat with them. Ale jím s nima. I give them a hug and I say I love you. Obejmuji, řeknu jim, že je mám rád. We watch their house when they're out of town. Když jsou na dovolený, tak my jim hlídáme barák. I try to be as kind as I can. Jesus was kind to sinners. Snažím se je milovat tou Kristovou láskou, protože Kristus miloval hříšníky. Our enemies are not sinful people. Our enemies. Naši nepřátelé nejsou hříšní lidé. This is very convicting because I don't like sin. A tohle to je velmi usvědčující. Já nemám rád hřích. But I'm really supposed to be like Jesus eating with sinners. Ale potřebuji být jako Ježíš, jíst s těmi hříšníky. Mm. Oh, I want to tell you the story about the lesbians. A chci vám říct jeden příběh, který je spojený s tím lesbickým párem. She was going to have surgery. Ona měla mít leg. Měla mít operaci nohy. And she said, "Could you visit me in the hospital?" A ona řekla, vadilo by ti mě navštívit v nemocnici. And I said, "Well, as a pastor, I read the scriptures and then pray to everyone I visit." A já jí říkám, víš co, já jako pastor, když jdu na návštěvu do nemocnice, čtu písmo a modlím se s těmi lidmi. She said, "I'd like that." A ona říká, to by bylo fajn. She said, "But don't try to convert me. I've already been a Catholic." Nesnaž se mě ale konvertovat, nesnaž se mě přijít na tvoji víru. Já jsem byla katoličkou. So that's okay. Catholics aren't Christians. A já jí říkám, to je v pohodě. Římští katolíci nejsou křesťané. I went and visited in the hospital. A tak jsem jí šel navštívit. I said, "Is there anything you'd like me to read to you?" A říká mi, je něco, co oh, I forgot to say, when I walked in the room. A když ještě jsem vám zapomněl říct, když jsem vešel do té místnosti. Her friend doesn't really want to talk about religion. Tak ten její, her lesbian yes, friend. Her lover, jo, yeah. Tak ta druhá žena, ta ona nerada mluví o náboženství. So she said goodbye and kissed her on the lips. Takže když viděla, že přichází pastor, tak si dali pusu na pusu a and, ona odešla. Then I said, "Is there anything in the Bible that you'd like me to read you?" A já říkám, chtěla by si, máš nějakou speciální pasáž, kterou bych ti mohl přečíst z Bible? She said, "I love the Lord is my shepherd, Psalm 22."
A já říkám, já miluju Bůh je mým, nebo je mým pastýřem, Žalm 22. I said, well, that's Psalm 23. A já říkám, to je 23. But speaking of Psalm 22. Ale když už jsi naťukla Žalm 22. Let me tell you what verse 1 says. Tak já ti chci říct, co je napsáno ve verši 1. My God, why have you forsaken me? Můj Bože, proč jsi mě opustil? And the only time before the cross. A ten jediný moment před křížem. Jesus calls the Father my God. Excuse me, I mean the only time before the resurrection. Jediný moment před vzkříšením. Ježíš říká můj Bože. Jesus calls God the Father my God. Pardon. To jediné místo před vzkříšením, kdy Ježíš nazývá své Boha Otce a nazývá ho svým Bohem. And then I preached the gospel to her. Tak jsme se o tom bavili a potom jsem jí sdílel evangelium. God the Son bearing my wrath. Bůh Syn, ten nesl ten hněv, který měl být na mě. Was sinless, i když byl bezhříšný. She said that must have been horrible. A ona říká, to muselo být neskutečné děsivé. Anyway, when I got done, I prayed for her. A když jsme skončili, tak já jsem se za ní modlil. And even though I don't like homosexuality, a i když nemám rád homosexualitu, I thought this person's lost. Tak jsem věděl, že tenhle ten člověk je ztracen. And it was probably the grace of God. A byla to pravděpodobně Boží milost. For whatever reason, to me it's easier to talk to two lesbians than it is to two men who are homosexual. Je, že pro mě je daleko jednodušší mluvit ke dvou ženám, které jsou lesby, než ke dvou mužům, kteří by byli homosexuálové. But I think I need to be kind to them as well. Ale i když je tady to pro mě těžší, tak já stejně bych musel nebo bych potřeboval být milý. I will not celebrate their sin. Nebudu oslavovat, schvalovat jejich hřích. But I will tell them about the Savior. Ale from their sin. Ale musím jim říct o tom zachránci, který zachrání ze jejich hříchu. What if somebody says to you, but people are born homosexual? What do you say? Co když vám někdo řekne, lidé jsou narozeni jako homosexuálové? Co byste jim na to řekli? You know what I say? Všichni jsme se narodili v hříchu, říká Markus. I was born a fornicator. A já bych na to řekl, já jsem narozen jako smilník, jako cizoložník. I was born an adulterer. Jsem narozen jako smilník, cizoložník. God's standard is ten Boží standard sex in marriage. Je sex v manželství. Only man and a woman. Pouze muž a žena. And anything outside of that sinful. Cokoliv mimo to je hříšné. And the fall has affected people. A ten pád Adama ovlivnil and lidi. Even though people are not able to obey God's law because of the fall, a i když lidé nejsou schopni poslouchat ten Boží zákon jako důsledek toho pádu, they're still responsible. Tak pořád jsou vykazatelní, pořád je to jejich zodpovědnost. I don't think people have gay genes, DNA. Nemyslím si, že lidé mají homosexuální gen, který by z nich dělal. But if they want to use the excuse they're born gay, it doesn't matter because this is God's righteous requirement. Pokud to chtějí použít jako výmluvu, budiš, tohle to je Boží spravedlivý standard. I think if you're known for teaching the truth, myslím si, že pokud budete známi tím, že vyučujete pravdu, and being kind to sinners, a že jste zároveň milující vůči hříšníkům, that will help you in your ministry. Tak vám to pomůže ve vaší službě. A man was dying of AIDS in Hollywood. V Hollywoodu umíral muž na HIV, na AIDS. And he said to his male gay lover, a řekl svému partnerovi, homosexuality is wrong and I'm going straight to hell when I die. Homosexualita je špatná a já jsem na cestě přímo do pekla, jak umřu. I need to be forgiven. Potřebuji mít odpuštění. What do I do? Co mám udělat? And his gay lover, a jeho partner homosexuál, there's a man named John MacArthur, he'll tell you the truth. Říká, tady je pastor John MacArthur a on ti řekne pravdu. So they called John and John came and preached the gospel to him. Zavolali pastora Johna, kázal mu evangelium. How great is that? And the man responded with saving faith and died about 2 weeks later. A ten člověk z Boží milosti byl zachráněn, za 2 týdny umřel. One time a gay man asked me to do the funeral of his lover. A jednou mě znova nějaký homosexuál poprosil o to, abych pohřbil jeho partnera. He heard me pray once. Jednou mě slyšel, jak se modlím. And he said I had a kind voice.
a říkal, že mám milý hlas. He obviously didn't know me well. Je zjevné, že mě moc dobře neznal. He said, I don't want much preaching. On řekl, víš co, já nechci, aby tam bylo moc kázání. I said, I'm a minister of the gospel of Jesus Christ. A já jsem mu řekl, já jsem služebníkem Evangelia Ježíše Krista. I need to tell people about forgiveness. A já potřebuju říct lidem o odpuštění. But I won't preach a lot. Ale nebude to dlouhý kázání. I used to hate homosexuals. Já jsem kdysi v minulosti nenáviděl homosexuály, hlavně muže. But God changed my life. Ale Pán Bůh změnil můj život. And so I went to do the funeral. A tak jsem šel a udělal I jsem ten pohřeb. Saw him, he was crying. Viděl jsem, jak ten muž pláče. And I was thinking about a passage like this. A myslel jsem na podobnou pasáž. So I went up and I gave him a hug. A tak jsem šel. He was crying on my shoulder. Obejmul jsem ho, on and plakal I said, na mém rameni. I'm sorry for your loss. A já jsem mu řekl, je mi líto, ta tvoje ztráta je mě líto. Then I talked in John 3. Potom jsem s ním mluvil Jesus jsem na, didn't come to judge the world, but to save sinners in the world. Na Jana 3, kdy Pán Ježíš nepřichází, aby soudil, ale aby zachránil. So anyway, the parable in Luke 15. Ale to podobenství, které máme v Lukášově 15. kapitole. As a main point. Má hlavní myšlenku. But the last 10 minutes I just wanted to preach to you from that main point. ale já jsem teďka jenom chtěl kázat na ten hlavní myšlenku. Because you're the leaders in the church. Proč? Protože vy jste vedoucími ve vaší církvi. And if you treat homosexuals like they're the enemy, a pokud se budete chovat k homosexuálům jako k nepřátelům, what are your people going to do? Co budou dělat ti lidi, kteří vás následují? So we need to love sinners. I'm not going to say homosexuality is righteous. Potřebujeme milovat hříšníky. Já neříkám a neřeknu, že homosexualita je správná. The man receives sinners and eats with them. Ale Ježíš byl znám tím, že přijímal hříšníky a jedl s nimi. So let's just push it to one last degree. A pojďme to posunout ještě o jeden stupeň nahoru. Can the gospel be for pedophiles? Může být evangelium pro pedofila. That's the only sin now, pedophilia. There's no other sin in this society's world. V tomhletom světě, v této společnosti, pedofilie je tím posledním jediným hříchem. People still don't like that. To je jediné, co lidi ještě pořád nesnesou. I know people that would want to kill pedophiles. Znám lidi, kteří chtěli zabít pedofily. Something happened to my child, I probably would want to kill them too. Pravděpodobně, kdyby se stalo něco mému dítěti tímto způsobem, tak bych pravděpodobně měl tyto myšlenky. That wouldn't be the gospel response. Ale to by nebyla reakce evangelia. Someone came to me 6 months ago. Před 6 měsíci za mnou někdo přišel. Pastor, I want to talk to you. Říká, pastore, chci s tebou mluvit. Sure. Určitě. Privately he said. Soukromí. Do you know that visitor that came today? On říká, pastore, všim si z toho návštěvníka, který přišel he's dneska? A convicted pedophile. On je usvědčený pedofil. So now what? Takže teď co? It's going to happen. To se stane. These people are going to be in your church. Tyhle lidé přijdou do vašeho sboru. Může jim být odpuštěn. You're stupid if you let them go near your children in the nursery. Seš blbej, když je necháš, aby hlídali děti v školce. The elders need to keep them away. Je samozřejmě potřeba hranice. But I think the gospel is for people of all kinds of sin. Ale věřím, že evangelium je pro lidi, kteří jsou v nejrůznějším hříchu. Don't you? Není to taky s tebou? Very difficult, but that's when we have to say what we believe in the text overrides our feelings. A je to velmi těžké, a to je, kdy my potřebujeme říct, to, co je napsáno v písmu, je to, co je důležitější než naše pocity vůči těm nejrůznějším lidem. Okay, that's all I want to say about that. Tak, to jsem k tomu chtěl dodat. Okay. Yes, question. So you said that the main thought in this parable is for Jesus to illustrate how on a second son how the Pharisees are acting. I think he's using the Pharisees. Hotovo? Nebo? Yeah. Okay. Jesus came, here's what I think it's about. Tady co si o tom myslím. Jesus came to seek and save sinful people. Ježíš přišel,
aby hledal a zachránil hříšné lidi. The response in heaven to a sinner saved is joy. Hříšník, který je zachráněn, tak ta reakce v nebi je, že se nebe raduje. Right, the angels rejoice. Andělé se radují. I think God rejoices. Myslím, že Bůh se raduje. This is what Jesus came to do. To, co Ježíš přišel udělat. And as Jesus accomplishes the Father's purpose. A když Ježíš naplňuje ten důvod, za kterým přišel. Saving sinners. Zachraňuje hříšníky. People who are lost. Lidi, kteří jsou ztraceni. The response should be joy. Tak ta reakce musí být radost. Can you talk about the love of the Father running to the Son? Můžeš mluvit o té lásce toho Otce, který utíká za tím Otcem? Samozřejmě, můžeš. I understand that. But what about the other son? Because at least in my understanding, the other son plays a very important role in a text. Is he illustrating something? If I understand you right, you said that the other son is illustrating the thinking of the Pharisees. Yes, well, certainly you see the son. Both sons are lost, aren't they? Oba ty synové jsou ztraceni, že? Yeah. So you can talk about that. Takže můžeš mluvit o tom, že oba ty synové jsou ztraceni? Many things that we think this parable is about, or many things that we assume this parable is about. Spousta věcí, které předpokládáme, že tohle podobenství v sobě má. They're all true. Tak jsou všechno pravda. Pravdivé. But I want you to get the point that the reason why Jesus told the parable wasn't that. Ale já chci, abyste věděli, že všechny tyhle ty pravdivé části, které to podobenství má, nejsou tím hlavním důvodem, proč Ježíš to podobenství řekl. The reason why I ask is because you asked us before what does the second son illustrates. And my answer was that I think it illustrates the church because there might be people who are unsaved in a church and that can be like representing their reaction and thinking that they can be saved. Jo? Takhle, okay. Ne? Well, I wouldn't say it's the church, but I would say it should be sinful people. Já bych neřekl církev, ale jako hříšné lidi. Jo, ale I didn't mean like a church, but like a person who says he's a born again, but he's not, like not genuine Christian. Could it be? If you wanted to preach that as an application, jestli to chceš kázat jako aplikaci, tak to je v pohodě. So that was my question. If this is totally off, or if it can be used. No. I would tell the people. Let me. As I think about this passage, když já přemýšlím o téhle pasáži, if you're acting like either son, tak bych řekl, jestli se chováš jako tenhle syn nebo jako tenhle syn, then you should ask yourself the question: Are you a Christian? Tak potom se musíš sebe sama zeptat, jestli jsi znovu zrozený. You call yourself a Christian. Nazýváš se znovu zrozeným? But you act like the son that went and squandered everything. Ale chováš se jako ten, který šel a všechno promrhal. That's what sinners do. To je to, co dělají hříšníci, ne znovu zrození. Okay. By the way, do you see in verse 2 this man receives sinners? Mimochodem vidíte v 15. kapitole ve druhém verši. Is that what the Czech Bible says? Kdy o něho, yes, tento člověk přijímá hříšníky a jí s nimi. Receive sinners? Přijímá. Yeah. Are you a sinner? Seš hříšník? Are you sure? Jsi si jistý? What's this mean here, sinner? Co znamená ten hříšník? Druhý verš 15. kapitola. All right, I'll try to make you think I'm not a heretic. Já se pokusím vám ukázat, že nejsem heretik. Does Paul call himself a sinner? Nazývá Pavel sám sebe hříšníkem? The chief of sinners, yes. On je tím hlavním hříšníkem, že? I will allow you to call yourself a sinner. Dovolím vám, abyste se nazývali hříšníky. We still sin. My pořád hřešíme. Let me ask you another question. Můžu se další otázka. Are you a saint? Jste svatí? Sinner, saint? Takže seš hříšník, svatý hříšník. Alt tab on the computer. What's that? Alt tab on the computer. A jo, jakože seš command. Jako alt a tab na tom počítači. Gospel's use of the word sinner. To jak evangelium používá slovo hříšník. Matthew, Mark, Luke, John. Matouš, Marek, Lukáš, Jan. Is someone whose life is dominated by sin. Je
že popisuje někoho, jehož život je pod nadvládou hříchu. A drunkard, opilec, is a person whose life is dominated by drunkenness. Život opilce je pod nadvládou opilství. A sinner in the gospels, hříšník v evangeliích, is not a redeemed person who happens to sin. Není znovu zrozený člověk, který mu se občas přihodí, že hřeší. His life is dominated by sin. Ale hříšník, který je popsaný v evangeliích, je člověk, jehož nadvládou, jehož pánem je hřích. It means you're an unbeliever. To znamená, že jsi nespasený. So of course we sin. Takže samozřejmě my hřešíme jako znovu zrození. We're not a sinner in terms of what Jesus uses in the terms that Jesus uses it in Luke chapter 15. Ale nejsme hříšníky v tom smyslu, v jakém to používá Ježíš. Ježíš označuje hříšníky lidi, jejichž nadvládou je hřích. Sinners are the lowest of the low. A ty hříšníci jsou ty nejnižší z těch nejnižších. Just thought I threw that in for free. That was for free. Takže to máte zdarma. Yes. Ta informace. I think that's true. Takže to téma je Ježíš přijímá hříšníky a to si myslím, že And I would probably add in joy. A přidal bych radost. Jesus receives sinners with joy. Ježíš přijímá s radostí hříšníky. Ježíš. Now can you preach that? Můžeš tohle to kázat? I think that preaches. Já myslím, že to by se dalo kázat. Ale co to by se dalo kázat, ale co nemůžeš udělat v Lukášovi 15? Is you can't just do the first five verses this week. Je, že nemůžeš použít tenhle ten týden and then první like the veršů, next five. A další týden dalších pět veršů. What you do is you show them the big picture. Ale ukážeš jim celý ten and obrázek. And then you can start chopping it up a little bit. A potom si jim ukážeš celý ten obrázek, tak to můžeš trošičku naporcovat. Like some kind of bratwurst or something. Jo, můžeš jako nějaký párek chop nasekat. Chop it off here and chop it off there. Konec. Žabírka, ne? Yes, Roman. You said that both of the sons are lost. What would be your thoughts? What would be your explanation on verse 33? 31. What would be your So 31 says, you know, son, you are always with me, whatever is mine is yours. Takže ty si myslíš, že na základě toho 31. verše ten jeden syn by měl být znovu zrozený a že by to mělo být varování, jak se znovu zrození lidé nemají chovat k těm hříšníkům. Jo? Jo. I think I already know what he asked, but I will confirm it here, so I don't. So the question basically is, based on this verse 31, it seems to me that since this guy owns everything, that's the father's and everything, that he should be, or my question is, how could he be lost? Could could he be representing Christians? And the point is, hey Christians, this is not how you act towards the saved. So how could he be lost? I think you can say, Christians, this is not how you should act towards the unsaved. Můžeš říct jako aplikace, hele, křesťané, tohle jak se nemáte chovat. But I wouldn't say it from that verse. Ale neřekl bych to na základě tohle verše. Why? Proč? Because with parables we don't interpret them like we do epistles. Protože když přijde na podobenství, tak je nevykládáme stejným způsobem jako epištoly, jako listy. You probably have something similar to this in Czech. Pravděpodobně máte něco podobného v češtině. In America I would say we don't want it to make it walk on all fours. V angličtině bychom řekli, nechceme, aby to lezlo po všech čtyřech, to je nějaký. Not everything in a parable represents something else. Nějaký řčení, a to řčení vyjadřuje, že ne všechny věci, které jsou v tom podobenství, nutně korespondují s nějakým učením. So he's not trying to say this person is a son and he's a part of the family. Takže ta doktrína tady v tom verši není, on je synem, je součástí té rodiny a tím pádem musí být spasený. Therefore he's a Christian who's lost. Kvůli tomu je křesťanem a tady to. We're going for the main point in the parable. Ten hlavní bod, po kterém jdeme. Yes. Je někde jinde. Okay. All right, we're almost done. Here's something what I'd like to do a little bit different because it's really neat. And I think you're going to be encouraged. Chci vám ukázat něco, co je fakt taková třešnička na dortu teďko na závěr. Je to trošku něco jiného, ale věřím, že vás to pozbudí.
Let me try to encourage you to read and study your Old Testaments. Chci vás pozbudit, abyste studovali vaše staré zákony. You cannot know the book of Hebrews unless you know Leviticus. Nemůžete znát knihu Hebrejům, Židům, pokud neznáte knihu Leviticus. You can't know Matthew unless you know the Old Testament, quotes the Old Testament all the time. Nemůžete znát Matouše, pokud neznáte ty pasáže, které on cituje ze starého zákona. And to highlight this fact. A k tomu, abych to letos zdůraznil. Turn your Bibles to Acts chapter 8. Vám chci ukázat Skutky 8. kapitola. And if you understand the Old Testament, this verse will come alive. Pokud rozumíte starému zákonu, tak tenhle ten verš vám zazáří, vám přijde živý. You of course know in 2 Timothy 3:16. 2. Timoteovi 3:16, vy určitě víte, co tam je napsáno. All scripture that's God's breathed is referring to the Old Testament. Veškeré písmo je vdechnuto Božím duchem a to odkazuje na starý zákon. Okay, who can tell me just in general the story that's happening in Acts 8? 26 through 40. Kdo jste mi schopný říct jenom prostě heslovitě, co se děje ve Skutkách 8, 26 až dál? What's the story? O čem to je ten příběh? Philip is guided by the Spirit. He means the guy in the. Okay, is that how you say it in Czech? Eunuch? Yeah. How many times does it say eunuch in Acts chapter 8? Kolikrát je použito slovo eunuch, jestli ho tam teda máme v 8. kapitole. Rahab the harlot. Rahab nevěstka. Rahab the harlot. Rahab nevěstka. Ruth the Moabite. Ruth Moabka. Eunuch. Eunuch. Shows up everywhere. Je prostě úplně všude. What's a eunuch? Co je, kdo je eunuch? Yeah, like a fixed a guy who's fixed so he would not sleep with a woman. Mm-hmm. Why do they have eunuchs back proč, then? Proč měli v tenhle ten čas v tenhle ten historický proč byli eunuchové? Lojza mentioned that some of them protected the harem, like a place with a lot of women. Well, here we have in verse 27. Verš 27. Ethiopian. Byl z Etiopie. A eunuch. Byl eunuch. A court official of Candace. Dvořan queen of the Ethiopians. Kandaky etiopské královny. We don't want this man with some of the harem. My nechceme tohohle muže. But we want him to take care of them. My nechceme tohohle muže, aby spal s těmi ženami, které jsou v tom haremu, ale chceme, aby se o ně staral. To znamená, jak tomu můžeme předejít. What does the Bible say in the Old Testament about eunuchs? A co říká Bible ve starém zákoně o eunucha? He couldn't come to the gathering of the holy. And why was that? Because he was not perfect. Proč nemohl? Okay. Yeah, he was cursed. Okay, so when the Bible says eunuch, I start thinking Old Testament. Takže když Bible zmiňuje eunuch, tak mě svítá prostě starý zákon. Let's read. Přečtěme. We have time. Let's read 26 through 33. 26 až 33. Should I? Please. Pánův anděl promluvil k Filipovi. Vstaň a jdi na jih k cestě, která sestupuje z Jeruzaléma do Gázy. Ta cesta je pustá. I vstal a šel. A hle, muž z Etiopie, eunuch, dvořan Kandaky, etiopské královny, který byl správcem celého jejího pokladu, se přijel poklonit Bohu do Jeruzaléma. A nyní se vracel. Seděl na svém voze a četl proroka Izajáše. Duch řekl Filipovi, přistup a připoj se k tomu vozu. Filip přiběhl a uslyšel, že čte proroka Izajáše, i řekl, rozumíš tomu, co čteš? On řekl, jak bych mohl, když mi to nikdo nevysvětlí. A požádal Filipa, aby nastoupil a posadil se k němu. To místo písma, které četl, bylo toto. Byl veden jako ovce na porážku a jako je beránek němý před tím, kdo ho stříhá, tak neotevřel svá ústa. Ve svém ponížení byl zbaven práva, kdo bude vyprávět o jeho pokolení. Vždyť jeho život je vzat ze země. The eunuch is reading the scroll of Isaiah. Ten eunuch čte ten svitek Izajášův.
Cost a lot of money to have the scroll of Isaiah. A to mimochodem stojí hodně peněz, aby v té době jste měli svitek. The text doesn't say it, but I think he was reading it over and over. S tím textem a ten Bible o tom nemluví, ale já si myslím, že on to pročítá znova a znova. When Philip showed up, of course he was reading Isaiah 53. A když Pavel se ukáže na scéně, tak eunuch je zrovna v místě v Izajášovi v 53. kapitole. But does Isaiah say anything about eunuchs? Ale říká Izajáš něco o eunuchách. Here's my point. Tady je to, co já vám chci When you study the New Testament, když studuješ Nový zákon, you need to ask yourself the question. Tak se potřebuješ sebe what sama does the Old Testament say about this passage? Co o téhle pasáži říká Starý zákon? Is there something related in the Old Testament that will inform me? Je něco v tom Starém zákoně, co mě bude informovat, co mi osvětlí tuhle tu pasáž? What's that a book? Do we know Marco? Marcus about. Is it Greg Beale's book about the Old Testament, the use of the New Testament, Old Testament and the New? Carson has one too. No, I think it's Beale and Carson and Carson, a variety yeah, of yeah, yeah. Do you yeah. use of the Old Testament yes. and the New Testament? Je kniha od Carsona, ve které máte všechny novozákonní citáty starého zákona a on vám vysvětluje v jakém kontextu tam. They will that will help you. Tak to vám pomůže. To je But you must ask the question even if you don't have that Ale book. I když tu knížku nemáte, tak se potřebujete zeptat otázku. Is there something in the Old Testament to help me understand this passage? Je něco ve starém zákoně, co mi pomůže, abych porozuměl této novozákonní pasáži. Verse 34 reads, please. Verš 34, tam je napsáno, eunuch Filipovi řekl, prosím tě, o kom to prorok mluví? O sobě či o někom jiném? Now let's turn to Isaiah 56 and see what it says about eunuchs and it opens everything up. Teď se pojďme podívat do Izajáše 56. kapitoly a všechno se nám otevře. My point is to be a New Testament preacher, you've got to know the Old Testament. To, co se snažím vám dostat do hlavy, je k tomu, abyste byli novozákonním kazatelem, potřebujete znát starý My zákon. Second point is this. A můj druhý bod je Sometimes the most common passages Někdy ty pasáže, které známe úplně líp jak svoje boty, might tempt us not to study very hard. Vedou k pokušení, že nebudeme studovat, že se nám do toho nebude moc Because we think we already know the passage. Už to známe, už jsme to četli. All right, Isaiah 56 verse 4. Izajáš 55, please. Izajáš 56 verše 4 a 5. Neboť toto praví Hospodin o eunuších, kteří zachovávají mé soboty, zvolili si to, v čem mám zalíbení a drží se pevně mé smlouvy. Dám jim ve svém domě a mezi svými hradbami místo a jméno lepší než synu a dcer, dám jim věčné jméno, které nebude zmařeno. Isaiah 56 verses 4 and 5. Right? Yes, sir. So, the eunuch is reading Isaiah's scroll. Takže ten eunuch čte tady ty věci. I can't prove it. Já to nemůžu dokázat. But I imagine he read about Psalm Isaiah 56. Ale já si myslím, že on je v místě. Can eunuchs have children? Kapitole. Can eunuchs have children? Hold on. Můžou mít eunuchové děti? How important were children back in the Bible days? Mohou mít eunuchové děti? Jak důležitý byly děti v té novozákonní době? A family. Jak důležitá byla rodina? If you're a eunuch, what happens to your name when you die? Pokud jsi eunuchem, co se stane se tvým jménem? How great is it to have a son to carry on your name? Jak nádherné, když máš syna, který pokračuje tu tvoji linii, to tvé jméno. A daughter. Dceru. What does it say at the end of verse 5 there shall not be cut off? How does that read in Czech? Izajáš, jak je tam ten pátý verš? 56. Nebude zmařen. Isaiah 56 verse 5 at the very end shall not be cut off. Přeložte to někdo. 56 ten konec. Nebude, já vím, ale přeložte to do angličtiny. Nebude zmařeno. Will not be destroyed probably. Okay. Or since we have only men here and the other people aren't in. Když tady máme, když jsme to jenom tady my chlapi, jo, mezi námi. Something can be cut off. Některé části mohou být odříznuty. Of your body. Z vašeho těla. And it will prevent you from having children. A zabrání vám to v tom, abyste mohli mít děti. And it will prevent you from entering into the temple. A zabrání vám to v tom, abyste mohli vejít do chrámu. It will prevent you from passing on your goods to your children. Zabrání vám to v tom, abyste mohli předat to dobré svým dětem. But the Messiah, ale Mesiáš, can do something for you. Může pro tebe něco udělat. That will never be cut off. Co nikdy nebude odříznuto.
If you miss that, a pokud vám tohleto unikne vaší pozornosti, you miss Acts 8. Tak Skutky 8 vám prostě nebudou dávat smysl. Philip says to the eunuch, říká tomu eunuchovi, the man that you've read about in Isaiah 56, ten muž, o kterém ty čteš v Izajášovi v 56, is the suffering servant of Isaiah 53. Je ten trpící, služebník z 53. kapitoly, Ježíš Kristus. And the reason why eunuch is repeated so many times in chapter 8. A ten důvod, proč v 8. kapitole Skutcích ten eunuch se znova opakuje to slovo eunuch. So we understand this very fact. It's so that we understand this very fact. Aby jsme pochopili právě tenhle ten fakt. So read your Old Testament. Čtěte své staré zákony. Make a plan. Udělejte si plán. Every time you preach a sermon. Vždycky, když kážeš kázání. You should say to yourself, what does the Old Testament say about this passage? Tak bys si měl říct, co říká starý zákon v souvislosti s touhle pasáží. The books to get are how does the New Testament talk about the old? Ta kniha, kterou si můžete pořídit v angličtině, je jak mluví ten starý zákon zmiňovaný v Novém zákoně, třeba toho Carsona. Makes me want to preach that passage. How about you? Mě to úplně nejradši bych šel a kázal tuhle tu pasáž. But don't make any sounds of snipping next time when you preach, okay? I'm sorry. It's okay. That's okay. Ale bez takových těch přihloupkých. Don't do that next week. Okay. All right, let me give you a few random thoughts before we close. A několik takových různorodých myšlenek, než uzavřeme. Watch yourself on video when you teach. Like record your teaching? Okay. Takže myšlenky jen tak prostě pro vás různorodé. If you preach on Sunday morning, pokud neděli kážete, if you teach Sunday school, pokud učíte if you teach nedělní children's školu, class, pokud učíte nějakou dětskou skupinu, take your phone, tak vemte si telefon nebo kameru, put it on record, nahrajte se, tape yourself. Nahrajte se a potom se k tomu vraťte a dívejte se na sebe, jak kážete. You will hate it, budete to nenávidět, and it will motivate you. A budete to motivovat. I hate to watch myself. Nesnáším, když se musím my sermons are much better here. Moje kázání jsou vždycky daleko lepší tady, are like this. Než když potom se na ně musím koukat. Then watch yourself fast forward. With fast forward double speed. A potom když se koukáš na to video, tak si ho napřed půjdeš normálně a pak si ho půjdeš zrychleně to své kázání. Why do you want to do that? Proč to chceš udělat? Because everyone does things with their hands. Protože když mluvíte, tak používáte své tělo, své ruce. But then you get to see them accented. Ale když si to pustíš zrychleně, tak to vidíš prostě vyhnaný do extrému. Fast forward, you get to see this. Stop it. It's amazing what you'll see. Jsou úchvatný, úžasný věci, které se there's rozmíš. No ladies in the room now. Nejsou tady žádné but ženy. You'll see guys do all kinds of things. I'm not kidding. I'm trying to help you. I'm not joking. Ale uvidíš na tom videu uvidíš věci prostě jak chlapi dělají různé věci. You'll see this. Uvidíš prostě. Take your watch off when you preach. Don't look at your watch. Sundej si hodinky, když kážeš, nekoukej na hodinky. Secondly, if you have to teach the Bible, pokud budeš učit Bibli, review your material every night. Tak každou noc běž přes ty své poznámky. When I preach on Sunday, když kážu v neděli, I preach Sunday morning two times. Tak v neděli ráno dvakrát. I teach a discipleship class in the morning on Sunday. V neděli ráno máme skupinku pro učeníky. And then I preach on Sunday night. V neděli večer znova kážu. Then I go home. Pak jdu domů. I change my clothes. Převlíknu se. Say good night to the children. Řeknu dobrou noc dětem. Eat some ice cream. Dám si zmrzku. My treat for preaching. To je moje odměna za kázání. Then what do I do? A potom udělám co? Prepare for next sermon. I start working on the next week. Oh really? Oh okay. Now, just in general, I say to myself. Začnu a potom co si dám tu zmrzlinu, tak ta další věc, kterou začnu dělat, je, že začnu pracovat na nakázání na příští týden. I wish I would have said this today about this passage. I'll say it next week. A
That's what it's in your head. Yes. Okay. A to, co se stane, je, že si začnu říkat, tyjo, jsem vynechal v tom dnešním kázání tady to, no tak to dám příští týden. I didn't highlight, I didn't emphasize this enough. I'll do that next week. Tohle to jsem nezdůraznil dostatečně, udělám to příští týden. Someone came up to me after the sermon and asked me a question. I'll make that more clear next week. A někdo po kázání za mnou přišel, zeptal se nějakou otázku, příští týden to musím udělat víc jasné. Yeah, I'm very relaxed when I do it. Jsem úplně uvolněný, když si type to napíšu. Napíšu si to, udělám si poznámky. I relax. A pak prostě relaxu. Once I get my sermon done on a Wednesday or so, když to moje kázání ve středu zhruba je hotové, I read it on Wednesday night. Ve středu večer I read it on Thursday night. Ve čtvrtek večer I read it on Friday night. Pátek večer I read it on Saturday night. Sobotu večer hoštu. Because by the time I get up and preach on Sunday, protože když se pak dostanu v neděli k tomu, abych to kázal, notes, tak sice používám ty své but poznámky, I don't think I'd have to. Ale nemusím, když I want it to be in my mind. Potřebuji, aby to bylo v mý mysli. If you study on Saturday nights, pokud studuješ sobotu večer, and you get up and preach on Sunday, a v neděli ráno kážeš, there's no way you're preaching with excellence. Tak není, nejseš nikde ani zdaleka blízko tomu, aby si kázal tak nejlíp, jak z Boží milosti můžeš. We all have emergencies. Vždycky jsou nějaké somebody případy, dies, kdy je pohotovost, někdo and you umře. Have to study on Saturday night. A potřebuješ studovat sobotu večer. Rozumím tomu, že jsou výjimky. When I first got to the church that I'm at, když já jsem poprvé přišel do toho sboru, který vedu, pastoru, I followed MacArthur's advice. Tak jsem následoval radu Johna MacArthura. Preach the absolute best you can for the first 10 messages. Study your hardest. A ta rada je, těch prvních 10 kázání, které máš v tomhletom novém sboru, je, ty musí být nejlepší, musíš co nejvíc studovat a musí to být perfektní, musí to být dokonalý. So the people will always expect that. K tomu proto, nebo tohle to udělej proto, aby po zbytek tvý služby to byl ten standard, který ty lidé od tebe očekávají. So when you want to be lazy, you can't be. Protože když pak budeš chtít být línej, tak ti to bude bránit, protože znáš ten standard, který si tu laťku, kterou si nastolil. I can listen to a man preach in English. Já jsem schopen poslouchat kázání v angličtině někoho. And if he's a faithful man, a pokud je věrným služebníkem, I can say, oh, he must have had an emergency this week. Tak si řeknu, pravděpodobně měl pohotovost na ten týden. Because his illustrations and transitions aren't very good. Ilustrace nejsou moc dobrý, ty přechody z těch jednotlivých bodů nejsou moc dobrý. But it's a textual sermon. A je to takový prostě strohý kázání. He must have had a hard week at home. Pravděpodobně měl těžký týden doma v rodině, něco se stalo. So there's always the exception. Takže vždycky je nějaká výjimka. But we want to make sure we feed the people well. Ale chceme se ujistit v tom, že krmíme zodpovědně a dobře. Remember Jesus said, feed my sheep. Pán Ježíš řekl, krm mé ovce. Number three. Trojka, třetí věc. When you get up to teach the Bible, když jdete kázat. Don't make excuses about you're sick or you didn't have enough time to prepare. Tak nikdy neříkejte like publicly or in your head. Yeah, in publicly. Jo. Yeah. Tak neříkejte jako je mi líto, tenhle ten týden jsem se nemohl připravit, byl jsem nemocný, je mi líto, něco se stalo. Jo, nedělejte tohle to veřejně. Sorry, this won't really be a good sermon today. I'm sick. Je mi líto, dneska to nebude moc dobrý kázání, protože mi teče z nosu. You know what? People can tell when I'm sick. Jo, lidi vědí, když jsem nemocný. And they understand. A oni tomu rozumějí. Four. Čtyřka. Tell your sound room people. Řekni lidem, kteří dělají zvuk, preaching from the pulpit, že když seš na kazatelně, louder is better, že víc na hlas je lepší, aby ti přidali na zvuku, jo? Okay. Before I preach, I have my watch inside my Bible. Předtím než kážu, tak já si sundám hodinky a dám si je. So when I walk up to preach, dám si je do Bible, I open up the Bible and I just set my watch right here and nobody can tell. Takže když jdu kázat, tak si dám hodinky do Bible, takže nikdo nevidí, a když přijdu na kazatelnu, tak jak otevřu Bibli, tak si dám hodinky na kazatelnu a nikdo then neví. I don't have to do this stupid thing. Potom se nemusím koukat prostě na svý zápěstí, kolik je hodin. I set my watch back to the top of the hour. So I set it to 10 o'clock. A já si to nastavím, když jdu kázat, tak si to dám even though it's 10:33. Dávám si to na 10 hodin, i když je třeba 10:33, tak
já když jdu kázat, tak si to nastavím, aby to bylo na 10. Then I don't have to calculate my preaching time. A potom nepotřebuju počítat prostě, jestli jsem ve 20. minutě nebo v 35., protože to je. So when I preach here on Sunday, takže když tady v neděli budu kázat, the sermon's 95 minutes long. Tak to kázání má 95 minut. But if I start at 10:23 and a half, ale když začnu v 10:23 a půl, now I'm standing here preaching. Tak najednou kážu. 10:23 and a half plus 95. A říkám si 10:23 a půl plus 95 je zhruba. I don't know what to do. A nevím, jestli mám 10 minut so nebo jestli. So I put the long hand to the 12. Takže ta velká ručička na 12. And if I'm going to preach 50 minutes, a jestli budu učit 50 minut, when the long hand gets down to the 6, I go over halfway. Tak prostě když je dole na 6, up to the 10, už jsem v půlce, a jak je na 10, hotovo. I think that'll help you. A to si myslím, že taková drobnost, která pomůže. If you're last thing, and we're going to quit. A poslední. If you are a guest preacher, pokud jste někde jako na hostování a přišli jste na návštěvu a kážete. You are under the authority of that church leadership team. Když přijete do sboru, který není váš, jako host, abyste kázal, tak jste pod autoritou toho sboru, ve kterém kážete. If they tell you preach for a half hour, a když oni ti řeknou, je potřeba, aby si kázal půl hodiny, you don't preach for 40 minutes. Tak nekážeš 40 minut. Here's what I do. Tohle je to, co já dělám. I said, if I keep their attention, do you think I could preach an extra 10 minutes? A já jim řeknu, když se mi podaří udržet jejich pozornost. Můžu kázat 40 minut, a oni řeknou jo, nebo většinou řeknou ano. If I go to a liberal church, they say you have 20 minutes for a sermon. Když přijdu do nějakého liberálního kostela, tak oni mi řeknou 20 minut na kázání. That's my introduction. 20 minut je můj úvod. So I say, if I can keep their attention, can I preach 30 minutes? Tak já se jich zeptám, když udržím jejich pozornost, můžu to mít 30 minutový? If they say no, když řeknou ne, then I either can say no, thank you. Tak já jim buď řeknu, je mi to, nemůžu vás kázat. A nebo kážu 20 minut. This is called pastoral integrity. Tomu se říká pastorální integrita. Yes. Almost every time when I go to a church, I said to Lance last night, how long does Loisa typically preach? He said. Yes. So that's a good question. You want to interpret it first. Ta otázka je, kdy se jich ptáš na to, jak dlouho kážeš. Předtím, než si začneš dělat to kázání, anebo když máš 50-minutový kázání, tak v neděli 3 minuty před kázáním zjistíš, že to musíš střihnout na 20 minut. Now I know what I do. Teďkon už vím, co dělám. So I can just make it any length. Nebo v tomhletom momentě já prostě jsem schopný to so if I'm walking up, jak potřebuju. They say 30 minutes and I have a 15-minute message, I can preach it. Takže když mám 50-minutový kázání a oni mi řeknou 30 minut, tak v tenhle ten moment já jsem schopný to upravit. But when you're first starting, I would ask early. Ale když jsi mladý kazatel, který nemá zkušenosti, tak je potřeba, say 12 pages equals 40 minutes. Tak je potřeba to udělat předtím, než mám tu přípravu, protože potom vím, že 12 stránek se rovná 40 minut, tak to prostě musíš. And always preach less than the senior pastor. Then the lead pastor. Vždycky je potřeba kázat. Then the main pastor. Kratší dobu než. Then the big shot pastor. Here's what I mean. Vždycky je potřeba. Okay. Sorry. I'm sorry. It's good to let a translator translate. Vždycky je potřeba. I don't know if that was a joke or not, but je potřeba kázat kratší dobu než ten vedoucí kazatel. You serious about I'm serious preaching about that. Shorter than the yes. Okay. Takže je potřeba kázat kratší dobu než ten vedoucí kazatel, který v tom normálně sboru je. Jo. Vážně on to myslí. And this is the reason. Proč ten důvod? Because most likely the most gifted man is usually in the pulpit the most. Protože pravděpodobně ten nejvíc obdarovaný člověk je nejčastěji na té kazatelně. And so if you're less gifted, a pokud ty seš míň obdarovaný, it's harder to keep people's attention. Tak je pro tebe těžší udržet tu pozornost těch lidí. So just preach less. Takže kvůli tomu ty chceš kázat kratší dobu, to znamená that means in your own church. Yes. Jo, když jste ve svém vlastním sboru a kážete třeba místo kazatele,
tak se předpokládá, že ten kazatel má víc zkušeností, proto vy chcete kázat kratší dobu, abyste udrželi tu pozornost těch lidí. Young people think longer is always better. Mladí lidi si myslí, že delší znamená lepší. I preach for an hour. Já kážu hodinu. I preach for an hour and 10 minutes. Já kážu hodinu a 10 minut. I'm thinking you're killing the people. A já si říkám, ty zabíjíš ty lidi. Co se směš? Spurgeon said. He's laughing. Spurgeon said if you can't preach a sermon in 45 minutes, then you can't preach a sermon. A Spurgeon říká, pokud nedokážeš odkázat kázání za 45 minut, tak neumíš kázat nebo nemůžeš kázat. Before you ask your question, when I train men to preach, když já učím lidi, jak mají kázat, I give them 40 minutes. Tak já jim dám 40 minut. Then as they get used to it, I give them 45. A když si na to zvyknou, dám jim 45 minut. I send them another church, I said 40 minute sermon. Posílám je do jiného sboru, říkám jim, budeš kázat 40 minut. I would rather have the people say I want more. Já bych radši měl lidi, kteří řeknou, dej mi víc. Versus this boring guy's killing me. Než ty, když už to skončí, tahle ta prostě šaškárna. Jak z toho svého papíru poznáš, kolik se to rovná v reálném čase? How can you find out as a young pastor? How can you find out that one page equals 5 minutes or how do you? Practice. Cvičit. Do is, I know it's hard. Já vím, že je to těžký, ale. You take your camera. Vemeš si foťák, and you put telefon, it on, kameru, and you start preaching. Zapneš nahrávání. You'll start figuring it out quickly. A kážeš a zjistíš, hele, jedna stránka. You'll figure out I don't want to do that anymore. Mi trvá 10 minut. You just preach. A zjistíš, že si nechceš dát tímhle tím a tady s tím. And we'll practice on that next week. Kážeš a příští týden. Standing up. To budeme cvičit jak stát. My professor at seminary. Můj profesor na semináři. Said you don't know how to preach. Říká, nevíš until you preached 100 sermons from the pulpit on Sunday morning. On říká, nevíš, jak máš kázat, dokud neodkážeš 100 kázání z kazatelny. So what I mean by that is this. Co tím chci říct? For at least the first 100 sermons you're a student. Aspoň těch prvních 100 kázání, které kážeš z kazatelny, jsi pořád v kategorii student. So you just do everything you can to get better. Takže se snaž, zlepšuj se. Thankfully God honors his word even through students. Bůh dává průchod ke své slávě i skrze studenty. Sermon 59 counts for eternity. I'm sorry. Sermon 59 counts for eternity. 59. kázání je pořád dobrý pro věčnost. But we want to make sure we don't act prideful like we know what we're doing. Ale nechceme dospět do momentu, kdy jsme pyšní a kdy si myslíme, že víme, co děláme a máme to zmáklý. I try to read a preaching book. I haven't done it for a little while lately for a different reason, but I would read a preaching book maybe once a month. Jednou za měsíc, to můj zvyk je, jednou za měsíc si přečíst nějakou knihu o kázání, o tom, jak se má kázat. Yes. So for Jirka, he's just sharing how he does it. He knows that 120 words, if he writes it word by word, then he knows that 120 words takes him 1 minute. And then if he knows that he's preaching for 30 minutes, then, you know, he counts the words and everything. And whatever equals 30, then that's not a final product because he knows that he needs to cut it by five minutes down. So 5 times 120 words, that's what he needs to cut down because he needs to leave himself a reserve and so that's his approach. You'll get your own approach once you preach a lot. Jo, když kážeš hodně, tak máš nějaký systém, jak to vymyslíš. My associate pastor says 12 pages is 45 minutes. Můj kazatel nebo kazatel, který so mi pomáhá, 12 half stránek, pages. 40 minut. Půl stránek, yeah. Oh, I said this was my last thing, but can this be my last thing? Tak já jsem řekl, že mám poslední věc, ale můžu vám říct jednu další poslední. Philippians 3:1 said finally. Pavel ve Filipským 3:1 říká. And then he talked for two more chapters. Pavel ve Filipským 3:1 říká a na závěr vám chci říct, okay. A pak jsou ještě dvě kapitoly, now takže dávejte pozor. It's very important.
moc důležitý. When you get done preaching, když skončíte s kázáním, no matter what you do, tak ať už jste udělali cokoliv, don't do this. Nedělejte tohle. Turn to your wife. Neotočte se na svou ženu. Wife and say, honey, how'd you like the message? Neobraťte se na svou ženu a neptejte se, miláčku, jak se don't ti líbilo kázání. Nedělejte to. Because you're going to try to make her lie. Protože jí budete nutit k tomu, aby you lhala. You want her to say awesome. Vy chcete, aby ona řekla úžasný. Validated. Paráda, povedlo se John ti to. MacArthur. Jo, jsi jako John MacArthur. John Knox. Jsi jako John Knox. And it's your 14th sermon. A je to tvoje 14. kázání. So here's what you do. Takže tohle to, co dělá, tohle to, co udělejte radši. I like peace in my house. Já mám rád pokoj ve svém domě. So I say nothing. Takže já neříkám nic. And then 5 times a year. A možná 5krát do roka. My wife says. Moje žena řekne. Honey, that was good. A říká. And inside. To bylo dobrý. I say. A vevnitř já vím. Oh, yes. Thank you. Because when she says that was good. Protože když ona řekne, to bylo dobrý. That was really good. Tak ona má na mysli, to bylo fakt dobrý. Preaching is I'm discharging my duty. Kázání je, že pouze děláš to, k čemu jsi povolán. Some sermons are good. Některé kázání jsou dobré. Some not so good. Některé nejsou dobré. But all faithful to the text. Ale všechny musí být věrný tomu textu. I go home like a soldier. Jedu domů jako voják. Put my head on the bed. Lehnu si. Thank you for letting me discharge my duty. Děkuji ti, Bože, za to, že mi dovoluješ dělat to, k čemu jsi mě povolal. And if people say thank you for the sermon, that was great. A když lidi řeknou, kazateli, děkujeme za kázání, bylo dobrý. Then that's fine. Oka. Lady said that to Spurgeon. Mr. Spurgeon, that was the greatest sermon I ever had. Jedna žena řekla Spurgeonovi, bratře Spurgeon, tohle bylo nejlepší kázání, které jsem kdy slyšela. He said that's interesting. On říká, to je zajímavý. Satan just told me that on the way down from the pulpit. On říká, Satan mi řekl tohleto stejné, jak jsem sestupoval z kazatelny. In this ministry, v této službě, you need to have a big heart, potřebujete mít velké srdce, thick skin, a tlustou kůži, hroší kůži. So I preach next Sunday to the glory of God. If people don't like it, příští neděli kážu k slávě Boží. Jestli se to lidem nelíbí, mě nejde o to, aby se jim to líbilo. So, I think we've had a good day today. Thank you for coming. Myslím, že jsme měli dobrý den dneska. Díky za to, že jste přijeli. It's 8 o'clock. Let's stand and pray. Je 8, postaňme, budeme se modlit.